3 dny a 3 lidi. Přesně to byly první časové odhady pro tvorbu naší výukové platformy Učíme se. Jak moc jsme se mýlili, se zanedlouho dozvíte, ale naštěstí se také dozvíte, že naše snahy nebyly úplně zbytečné. Vše začalo březnovými restrikcemi, kde naše firma Attendu byla zasažena jako jedna z prvních. Jelikož naším hlavním produktem je nástroj pro organizátory událostí, týkalo se nás to zkrátka jako mezi prvními. Po krátké euforii, která byla způsobena faktem, že máme po dlouhé době prostor tak trochu vydechnout a zpomalit, přišlo takové prozření. Zjistili jsme, že stojíme na rozcestí. Můžeme buď to v mezidobí nadále vyvíjet náš produkt, rozvíjet naše služby, anebo ty naše volné kapacity poskytnout někde, kde je to aktuálně třeba. Například i v oblastech, které nám nejsou úplně blízké. Po chvilkové diskuzi, kdy jsme usoudili, že naše krajčovské schopnosti ani chemické schopnosti nejsou nějak významné, jsme se rozhodli, že nabídneme naše zkušenosti technické. O tom, jaký by to měl být obor, jsme měli jasno poměrně záhy. Došlo nám, že jedním z oborů, který je jeden z těch nejdůležitějších, ale zároveň často tak trochu opomíjený, je školství. V našem nejbližším okolí jsme také evidovali jeden velký problém, a tím byla komunikace. V období března nebyla distanční výuka u učitelů ještě nějak běžná a většinou se komunikovalo prostřednictvím dlouhých řetězových e-mailů, které šly od učitele k rodiči, od rodiče k žákovi a naspátek. To znamená, že komunikací byly zahlceny všechny strany. My jsme se rozhodli, že budeme chtít tento problém nějakým způsobem vyřešit. Ještě předtím, než jsme se pustili do nějaké práce, jsme si to chtěli ověřit, proto jsme publikovali dotazník, který nám během několika hodin zodpověděla téměř tisícovka učitelů a tu naší tezi nám potvrdila. Proto jsme začali navrhovat nástroj pro distanční výuku, který by učitele naopak motivoval s tou online výukou začít. Jelikož čas běžel, nastavili jsme si trošku šibeniční termín 3 dnů ve 3 lidech. Začali jsme v pátek a někdy v neděli okolo oběda jsme si tedy přiznali, že asi budeme potřebovat pomoc. Proto jsme tak trochu rozhodili sítě a náš tým se rozrostl. Nakonec ze 3 dnů bylo 15 dnů a přímo uměrných 15 lidí. Přestože nás bylo více, intenzita nijak neklesala a v průběhu padaly věty typu to nespěchá, to stačí večer. To bylo naprosto běžné. Nicméně po 15 dnech jsme skutečně platformu spustili mezi první uživatele. Učíme se umožňuje třídě komunikovat ve videohovoru a na druhé straně učiteli umožňuje prezentovat v reálném čase materiály, spouštět testy nebo videa. Zároveň jsme se snažili prostředí vytvořit tak příjemné, aby co nejvíce simulovalo reálnou výuku. Proto jsme funkce pojmenovali například zvednout ruku nebo vyvolat žáka. Také díky faktu, že je platforma zcela zdarma a k dispozici téměř na 2 kliknutí, se nám podařilo nemalou část učitelů přesvědčit vůbec do té online výuky vstoupit. A často přes Učíme se s žáky viděli úplně poprvé od prvních omezení. Do dnešního dne v platformě evidujeme více než 17 000 uživatelů a žáků, nebo například 150 000 již zmíněného zvednutí ruky. Od počátku projektu bylo naším posláním vytvořit jakousi bránu do světa online výuky, proto pokud učitel nebo škola se rozhodne zvolit následně větší, robustnější řešení, pro nás to není neúspěch. Pro nás je to stejný úspěch, jako když zůstanou u nás, Učíme se. Hlavní je pro nás motivovat vůbec začít.